Ahoj, vítám vás u nového podcastu Fotbal netradičně. Klasicky vás zdraví Úder na dvojce Vilko a Práža. Ahoj. Čauko. No a Vilko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat na Hero. Na Hero si budeme povídat hlavně o prestupoch, které se teda udiali. A potom tu mám také okienko o Manchester United, keďže mě už chytá obrovská depresia a absolutně prestávám veriť v ten Haga. Jsem úplně deprimovaný po zápase s Tottenhamom. No a potom tu máme aj nejakých voľných hráčov, tak sa pozrieme aj na tie kluby, kam by mohli ísť, ako sú tí hráči zaujímaví možno pre tie top týmy a tak ďalej. Hlavne teda prestupy rozoberáme na Hero, no. OK. No tak poďme klidne na první tému. Co tam máme? Ideme na prvú tému, dovolím si taký menší úvodík, že dneska, teda v pondelok, my nahrávame na Hero, je údajne najdepresívnejší deň v celom kalendárnom roku. A neviem ako fanočkovia Bayernu, ale chcel by som tak vám opäť pripomenúť, že Erik Dier k vám prestúpil. Trošku podporím tento najdepresívnejší deň. Inak veľmi ma pobavilo vyjadrenie Tuchela, ktorý povedal, že Erik Dier je špecialista na stopéra. Takže čo hovoríš na tohto špecialistu v Bayerne Mníchov? Erik Dier je veľký špecialista obecne. Nejvíce random věc, týpek, prostě co nehraje v Tottenhamu, který jako je prostě extrémně průměrný, tak jde do Bayernu. Velká věc. Ale jestli jsem dobře viděl, tak on tam má smlouvu jenom na rok a půl, ne? Na půl roka, ne? A nebo na půl roku dokonce, takhle, na půl roku. Mm-hmm. Což je ale mě to jako dost zvláštní. Mně je to opravdu absolutně jedno, že ako tam prestúpil, a mi to přijde prostě extrémně vtipné. Já se na tom strašně akože smejem se na tom, aby som bol slušný. To je jako úplně random. A já normálně já fandím, aby to prostě ten Dier zdvihol tu trofej pre toho víťaza Ligy majstrov, prostě takto hore v drese Bayernu Mníchov. To je prostě můj sen najnovší. Tak jo. A pak půjde za Blindem. Yes, do Žirony. Takže asi toľko k Dierovi, no. Ja tom taký úplne, že úvodík, ale poďme teda na už také tie serióznejšie témy. Vlastne včera v nedeľu sa odohral finále španielského superpohára medzi Realom Madrid a Barcelonou. Real, ako iste viete, teda zvíťazil 4-1, potom čo v semifinále porazil Atletico 5-3, 9 gólov pre zverencov Karla Ancelottiho. Menovike teda sa presadil hetrikom Vinicius, no a potom ešte v druhom polčase sa presadil Rodrigo. Za Barcelonu sa trafil Lewandowski, pekným, dá sa povedať takým, že volejom. Luky, bola tam aj sporná situácia jedna, a ktorá rozvidla toto na Discorde celý chat a celú vlastne skupinu. A to bola penálta na Viniciusa po zákroku Araucha. Ako vnímaš túto situáciu? Pretože my sme tu tak boli, že 50-50 rozdelený, ale väčšinou to bolo tak, že fanúšikovia Realu tvrdili, že jasná penálta, fanúšikovia Barcelony sa tu rozčuľovali, že teda žiadna penálta to byť nemala. Tak tvoj pohľad na vec, ako pohľad objektívneho alebo nezaujatého fanúšika? Jako asi bych neřekl, že to byla jasná penalta, ale bylo to za mě písknutelný, protože prostě měl ruce na jeho rameni, on se tam jako tak jako hezky lehnul, ale měl prostě ruce a to je jako věc, kterou prostě víš, že to je základní věc, nedávají prostě ruce na ramena, yes. Protože to automaticky rozhodčí může písknout. Takže určitě to nebylo něco, co bych označil za fail rozhodčího. Nebo že by to jasně nemělo být. To jako v žádném případě ne. Na druhou stranu je to takový, že kdyby to pískl, což se stalo, tak OK. Kdyby to nepískl, tak s tím nemám jako nějaký vyloženě jako problém, že neoznačoval bych to za fail nebo něco takového. Ani vzhledem na to, ako je vlastně nastavený po většině, teda určitě najdeme případy, kdy se také něco neodpískalo, ale. Ja to tiež tak vravím, že ono je jasné, že ten zámer bol proste spadnúť. Čak videli sme, ako Vinicius sa podlomili kolena proste úplne mimo pád. Ale proste ten trend je taký, že keď niekto dáva ruky na teba, robíš tam nejaké pohyby, tak je to jasná penálta. Ne, ja s tým ako súhlasím, ale vlastne úplne stejná, ale dosť podobná situácia sa stala v zápase Tottenham United. To byl Udoji na Garnáča. Miel taky obie ruce okolo pasu. A čistě podle pravidel to měla být penalta, jakoby, protože měl obě ruce okolo ní, Garnacho to samozřejmě nafilmoval, jako jednoznačně, ale jako nebyl jsem takový, že tak to je skandál, že to nepískl, protože jako sice OK, měl ruce okolo něj,
ale prostě ten pád jako byl nafilmovaný a stejně tak podle mě to bylo u Viniciusa, že prostě tam to písko, nemám s tím problém, tady to nepísko a taky s tím jako nemám problém. No, že je to taky potom jako pade napade, to že jako no, já od rozhodčích jako neočekávám vlastně už nic, takže to je možná i tím. Mm-hmm. Rozhodčí jsou podle mě jako obecně rozhodčí, jsou asi na stejném levelu jako vedení Manchester United, takže víte, jak na tom jsou. No, já to mám asi nějak takto podobně, přiznám se, že prostě ty ruky, byla to strašná volovina v podání Araucha, protože ty hráči prostě musí vědět, že toto se prostě v té 16. robit nemá, a zvlášť ještě na hráča, jakým je Vinicius, takže v tomto smere já to tiež dávám, takže za mě teda penalta, ale ono si to možno vyžaduje tak všeobecne nastavenie tých pravidel, že nie každý kontakt, alebo ok, nie každé takéto veci, kedy vidíš, že ten hráč si ide po to, by sa mali pískať, ale proste trend je taký, že sa to píska. Takže... Hlavne sa to každý rok mění a nedodržuje sa to, kámo, uvidíme za 2-3 zápasy, sa stane stejná situácia, ktorá sa nepískne. Som o tom přesvědčil. No jasné, a bude to pozerať ešte aj Várko a rozhodnú sa, že nie. No jasne. S tým, takže... ako s tým samozrejme súhlasím, ale bol taký moment, ktorý niektorí fanúšikovia vlastne označili, že toto to rozhodlo, že vlastne to ten zápas, dá sa povedať, že zabilo, lebo to bolo za stavu 2-1. Mimochodom, celý ten zápas, teda aspoň z môjho pohľadu bol, ak viem, že teraz to bude vyznieť blbo, ale v réžii Realu Madrid, aj keď viem, že teda Barcelona mala z viacej zry, ale proste dva rýchle góly, skvelo to Real Madrid zavrel, chodili do tých nebezpečných protiútokov a Barcelona si do plnej obrany Realu Madrid vlastne nevedela vytvoriť prakticky nič. Samozrejme, boli tam nejaké pološance možno, ale na to, koľko mali loptu na kopačkách a ako bol Real vlastne zatiahnutý, tak sme tam zo strany Barcelony nevideli prakticky žiadnu nejakú takú kombinačnú akciu, nevideli sme tam proste prakticky nič. Lewandowski bol opäť odpojený, nedáva mu to samozrejme za vinu, on potrebuje dostávať tie lopty, ktoré podľa môjho názoru v tomto zápase teda nedostával. Takže Real Madrid získal super pohár, my budeme zajtra na Hero Hero nahrávať práve podcast do Real Madrid, takže tam sa k tomu ešte dostaneme. Ale zítra. Možno poďme... No zítra sme sa dohodli, 8.30. Aha, ok, tak jo. Tak to ani neviem, ja myslím, že nahrávame hned po tomhle práve. Nie, zítra. Aha, tak jo, tak to som nevedel. No tak už vidíš. Tak už no, a tam sa k tomu dostaneme, ale poďme späť na tú Barcelonu. Luky, opäť sa objavujú komentáre teda fanúšikov Barcelony, že či Xavi na to má alebo nemá. Opäť mu tam Deco po zápase vyjadril nejakú akože vďaku. Mm-hmm. Alebo nie, že vďaku, podporu a tak ďalej. Otázka, že ja sa priznám, že mám také trošku aj prepojenie s Ten Hagom, že pri oboch týchto manažérov sa pýtam tú jednu otázku, ktorú som už tu viackrát povedal. Že vlastne, kam oni posunuli tie dva kluby od začiatku tejto sezóny? Mhm. No nikam, ani jeden. Jako, samozřejmě jako Xavi je na tom tisíckrát líp, jako to je absolutně neporovnatelný. Ale reálně, jako pokud se bavíme oproti minulý sezóně, kam to posunul na to, tak jako nikam. Na druhou stranu Xavi je podle mě jako v jiný pozici, protože Barca ani, i kdyby ho chtěli vyměnit, tak reálně, asi ani jednoho z nás, nebo minimálně mě teda nenapadá nikdo, u koho bych si řekl, OK, ten když tam přijde, tak je hotovo. Zároveň ten manažer, který by přišel, tak když by to byl top manažer, bude chtít velký plat plus odškodnění pro Xaviho a plus Barca má problémy, teďka zase nemůžou nikoho nakupovat. A oni prostě reálně nemají ani finanční možnosti na to, nad jakoukoliv změnou uvažovat. Aby jsme byli přesní, financie by tam zřejmě aj boli, finančná fair play nepustí, aby jsme byli konkrétní, ano. Jo, že to je nějaká zásadná otázka. Inak čo hovoríš na to, že vlastně nemôžu nakupovať? Myslíš, že to nejako ovplyvní ten zvyšok sezóny? Barca aktuálne na 4. mieste, už tam pred nimi vyskočilo aj Bilbao, samozrejme je tam nejaký zápas k dobru, ale už tam máme zrazu v tej top 4 5 tímov, ktoré budú bojovať o 4 miesta. Tak ako citeľné bude to, že vlastne Barcelona neposilní, keď tam boli teda tie iniciatívy aj zo strany Laportu alebo zo strany Deka, že chcú priviesť hráča, aby nahradili Gaviho. Nikto taký teda nepríde. No už jenom ta samotná věc, že když nahrazovat Gaviho a neřešíš šestku, tak prostě to je absolutně mimo, že jo. Potom jako nahrazovat Gaviho není vůbec potřeba. Oni potřebují posunout na tu pozici Gündogana a mít normální šestku, prostě hráče, který ti bude dělat jakoby tu černou práci a netrápit tam prostě chudáka Gündogana, no. A když jsme to viděli vlastně v tom zápase včerajším, že prostě chýbala nějaká kreativita, něco vpředu,
Tak nie si toho názoru? Určitě. Či myslíš, že by to právě vyřešil Gundogan, který byl teda vyšší na ihrisku například? Nevím, jestli by to vysloveně vyřešilo, no obecně je prostě náročný hrát proti zatažený obraně, viděli jsme to i několikrát u City, že prostě on je to fakt složí a to mají De Bruyne a Bernarda Silva, koho chceš víc kreativního, víš, že občas i oni, prostě on je to fakt náročný hrát do té zatažené obrany a zvlášť, že jsou to jako takhle kvalitní tým jako třeba Real, že jo, a který na to je zvyklý jako Real z té Ligy mistrů, to není, že by teď najednou z ničeho nic se zatáhli, oni to prostě v Lize mistrů dělají prakticky poslední roky, že jo, a hrajou na protiútoky. Takže to, víš, že je to i naučená věc, ty hráči jsou extrémně kvalitní, je fakt těžký chytat jejich protiútoky, takže jako nemyslím si, že by to bylo tak, že by se tam posunul Gündogan a ten Barca by vyhrála 6-4, ale minimálně si myslím, že by to dlouhodobě určitě dávalo větší smysl, ten tým by byl stabilnější uprostřed hřiště a zároveň Gündogan je i hráč, který prostě dá i nějaký ten gól. Mhm. Takže, inak, čo sa týka Xaviho, ale budeme to riešiť pri ten Hágovi, ale rozoberieme tak na polovicu, že, ale potom človek dokedy má akože vlastne veriť v nejaké zlepšenie, pretože Xavi má fakt akože veľmi dobrých hráčov, samozrejme môžeme sa baviť o nejakej forme, že ten má horšiu formu, videli sme, že včera tá obrana, ktorá v minulej sezóne fakt chlapala, teraz neklapala veľmi v tomto zápase, ok, hrali proti náročnému súperovi, ale aj tak neklapala obrana a vlastne, že dokedy má fanúšik Barcelony dáva tomu Xavimu stále priestor, keď proste nevidí reálne, dá sa povedať, možno aj v tejto sezóne celkovo, alebo minimálne od toho prvého zápasu s Realom Madrid v rámci La Ligy nejaký posun. Že má proste tvrdohlavo stáť za tým Xavim, lebo je to príde také niekedy, že ja chápem tú pointu, že proste dajme mu čas a podobne, ale niekde ja to porovnávam proste iba s ten Hágom, že tie som za to, že verím mu, alebo aspoň, nie že verím je blbé slovo, podporujem ho, chcem, aby sa mu darilo, ale proste mi už to niekedy tak príde, že už len zaslepenie tvrdohlavo veríme, že sa niečo zmení, ale pritom tam nie je žiaden náznak. Uh-huh. Vlastne, že dokedy má ten fanúšik, či má sa čakať na ďalšie prestupové obdobie, alebo veriť, že zrazu tam Xavi príde s nejakými build-upmi a s nejakými ofenzívnymi proste automatizmami, ktoré úplne zmenia Barcelonu, alebo akože chápeš? Ne, ako na tohle to je hrozne složitá otázka, nebo náročná ako odpoveď, ale ako bezkrátce, ako minulej rok už minimálne Xavi dokázal vyhrať titul proste, víš, takže za mě nedává smysl ho, když se mu tahle sezona tolik nedaří, automaticky ho dávat preč, že už ti dokázal, že dokáže proste vyhrát tu španělskou ligu, i když ta konkurence tam samozřejmě nebyla největší, ale to za mě není ani letos. A prostě už minimálně dokázal tohle, takže mě by třeba nedávalo smysl jako Xaviho obecně odvolávat v téhle situaci. Mm-hmm. Můžeme se bavit o tom, že jako z mýho pohledu, pokud by to nebyla nějaká úplná jako tragédie, kdy by prostě byli třeba mimo ligu mistrů nebo něco takového, tak za mě by měl určitě dokončit sezónu. Tak samozřejmě to úplně bude stačit top 4. No a to samozřejmě, že to bude neúspěch. Jednoznačně. Ale je ta cesta, že jedna nepovedená sezóna, která je furt jakoby jasně nepovedená, protože seš třeba třetí, jo. Ale nevím, jako jestli prostě automaticky to trenéra vyhazovat, zbrat jako někoho jinýho teďka. Mhm. Čiže radši prostě ještě stále nějako teda veriť v tie jeho schopnosti, ktoré nadobudlo v Katare. Trochu jokujem už. Katare. Ja si takhle, na jednu stranu jo, na druhou stranu odpoveď by byla ne, kdyby byl k dispozici nejaký manažer, u ktorého si říkáme, tak ten je brutální, ten by ten tým mega zvedl a Barca na ní má finance. Let's go. Víš, že práve by sme sa bavili... Ano, práve teraz. Pokud by sme sa bavili o tom, že po sezóne skončí Guardiola City a bude se moc vrátit do Barsy, tak samozřejmě, že by ho chtěl vyměnit. Kdo by nechtěl mít Guardiolu, chápeš? Ale muselo by to být top jméno. No jasně, někdo, u koho máš fakt, jako ne, u nikoho nemáš ve finále jistotu, ale u koho máš aspoň nějaký backup a je to něčím podložený, že to bude fakt dobrý, že prostě ne De Zerbi třeba, chápeš? Takže nie De Zerbi, nie Xabi Alonso, nie Michel z Girony, nič také. To kyně přijde jako řešeně. No já neříkám, že je to řešení, který se nikdy nemůže stát, ale za mě to není řešení, kvůli kterým bych vyhazoval Xaviho po jedné sezóně, když minulý rok vyhrál titul. Mm-hmm. Protože ono taky, jako Xabi Alonso obecně je úplně off, podle mě, když hrál jako za Real.
Jo, neříkám, že se to nemůže stát, ale nedávalo by mi to ani moc smysl. Já si myslím, že on skončí jednou v Reálu. A i on sám to potom mi bude chtít. Nedávalo tak by ale zase některý hráči to vědě tak odseparovat tu hráčskou kariéru s tou manažerskou a zase ponuka z Barcelony je ponuka z Barcelony. Jo, jako na jednu stranu souhlasím, na druhou stranu si myslím, že on tu ponuku stejně dostane i z Reálu. Ale to je jako, to je vedlejší. Ale obecně, už aby Alonso teda neplatí to, co chci říct, ale ať už je to ten De Zerbi nebo Michel ze Girony, tak za mě to jsou trenéři, prostě oni netrénovali jako ty velký týmy a ty přijdeš do Barcelony a to je úplně něco jiného než Girona. Tam tě nebudou všichni poslouchat. Ani Xavi netrénoval velké týmy. Ale Xavi hrál v tom v Reálu, víš, takže tam to beru trošku, že za tu mentalitu. Xavi, jo, já jsem tě rozuměl Xavi. Yes. No a každopádně oba dva platí to stejný, že hráli v tom velkém klubu. Mhm. Víš, že prostě oba dva hráli, takže ví, jak to tam funguje, zažili nějakou tu mentalitu. On, když jdeš z toho menšího klubu, jasně, že se můžeš prosadit, ale zároveň je to i velký risk, protože tě to může sežrat. Ono prostě jinak se funguje, Pochettino to viděl v Tottenham versus Paříž, jo. Jinak se ti pracuje s tím, že máš tam 18-letýho Kejna, který mu tam dává šance. Máš tam Aliho, který si vlastně přivedl do top fotbalu a ty hráči jsou ochotní pro tebe umřít. Jo, nebo víš, že on tam prostě neměl žádný velký jména, on z těch hráčů vybudoval až velký jména. A potom přišel do Paříže a on je to něco jiného. Prostě najednou tam přijdeš a seš týpek, který tak jako je dobrý, ale vlastně nic ještě nedokázalo proti mně. A tohle si může říct každý hráč Barcelony oproti ať už De Zerbimu nebo Michelovi. Mm-hmm. Máš taky ono, jedno ne vždycky jméno, to každý zvládne. No. Taky jedno jméno, o kterém se akože absolutně teda nešpekuluje a je to skôr také, že divoká karta, ktorá by teoreticky niekedy možno mohla prísť. Čo vravíš, že by zrazu prišla Barcelona? Pretože, ešte tak sa ťa opýtam. Kto je vlastne veľké meno aktuálne manažerské? Hej? To je inak tiež veľký problém. Guardiola Mimo... Klopp. OK. Takže nepovedal si to moje meno. A čo takový Španiel Mikel z Arsenalu? Arteta, jo. To by už pre teba bolo zaujímavejšie meno? Lebo keď povieš Guardiola Klopp, OK, ale tak to sú mená, ktoré je veľmi ťažko asi aktuálne dostať. Môže byť aj Barcelona, ale vieš, čakať, že Xavi robí zázrak, dokým tam bude... dokým nebude k dispozícii Guardiola Klopp, vieš, tak to sú... To si trošku tak naivné povedať, alebo blbé povedať. No jasný, a za tých pár let už oni nemusí byť to, pretože ze stárne. No jasné, tak. Proste tak to sa vždycky mení, takže potom... Musí tam být někdo, za koho si ochotný nahradit toho Xaviho. Jako prostě. Arteta je zajímavá Arteta. Možnost. No. Jako je to zajímavá možnost. Jako s Artetou bych neměl vůbec žádný problém. Ale na druhou stranu... Zase taky, když se podíváš, kámo, na progres vlastně u Artety, ale platí to stejně jako u Xaviho. S tím rozdílem, že teda Xavi vyhrál titul. Ale víš, že když se podíváš na progres Arsenalu minulý rok versus letos, tak za mě jsou horší než minulý rok. No sú horší, ale ten drobne je tak výrazný. No, no není, ale ako progres tam žiadnej není. Chápeš, že kdyby tam bol progres, tak sú lepší. To je síce pravda, že progres tam nie je, ale proste sú v tom boji o titul, sú v tej Lige majstrov, ale hlavne, že to sú v boji o titul. To je Barso taký, že jo, akože... Myslíš, že sú, keď si to porovnáme, Arsenal versus... Kolik má Arsenal, jestli můžeš jenom mrknout, já nahrávám na telefon, že jo. A potom další věc je ten herný prejav, o kterém se můžeme bavit. Já vím, že Arsenal šel s herným prejavom výrazně nadol, ale stále mi to přijde daleko zajímavější jako právě v Barceloně. Arsenal ztrácí na titul aktuálně 5 bodů. A kolik mají bodů? 40 za 20 zápasů. A Barca? Barca má... Sekunda. 41 za 19. Stráca 8 bodů. Jo, já jsem chtěl jít do sázky, že Barca bude mít víc bodů jak Arsenal, ale oni to mají už teď, takže to je asi zbytečné. Ale za to jsou jiné soutěže, to je tak jako, že blbo někdy. Ne, já vím, že je to jako jiná soutěž, ale jako Arteta ale není špatný jméno. Rozdíly jsou přibližně rovnaké. Hej, co se týká toho boja o titul. To samozřejmě je pravda. Ale zase prigeti osobně jako za mě lepší jako Arteta? To mi nepřijde asi lepší, no. Na druhou stranu vyhrál titul, chápeš, jako, že má nějakou trofej. No jasno.
Jakože víš, že vyhrál by Arteta titul, kdyby byl v Barceloně. Určitě by měl mnohonásobně větší šance než v Arsenalu, protože jednodušší liga a kvalitnější tým. Ale jako teď, kdybys mi řekl, jestli mají vyhodit Xaviho a prostě narvat prachy do Artety, by on by taky nebyl vůbec levnej. A jednak by ho Arsenal nechtěl pustit, to je první důležitá věc. A druhá důležitá věc je, že jeho plat by nebyl úplně jako malej, protože proč by on měl odcházet vlastně z Arsenalu? Musel by dostat nějaký záruky a pravděpodobně... Ale přijde ti táto možnost jako taká, že už by si byl ochotný možno akceptovat Xaviho, dajme tomu, odchod? Přemýšlel bych o tom. Určitě to není tak, že... Nebo to už také jméno prostě, že aktuálně ale asi jedno z nejlepších, víš? Jako takhle, kdybys mi to řekl teď, kdybys mi teď řekl, přijde Arteta místo Xaviho, tak bych ti řekl, že ne. Okay. To je zbytečný, že prostě, protože já se nebavím, kdyby to bylo čistě výměna, že zůstanou finance, nikomu si nic nedoplácí, OK, ale já na to koukám i z toho finančního pohledu, že prostě Xavi má menší plat, zároveň když vyhodí Xaviho, musíš mu platit odstupný, plus tady budeš mít novýho trenéra, který má větší plat. Takže i s tímhle vším, jakoby, protože to by nebylo tak, že by přišel Arteta a řekl by se, yes, vyhrál by se titul. To by zase bylo OK, tak má tady minimálně do konce sezóny přestavbu, čas. Mm-hmm. A zase by se jako něco budovalo, víš? Takže mě by dávalo určitě větší smysl počkat se Xavim do konce sezóny, pokud se bavím o tom, že to bude v nějakým, protože za mě 8 bodů na titul není žádná tragédie v lednu. Zápas dobru, takže 5. Teoreticky, to vlastně, to, no ale jako teoreticky to není jako skoro nic, že jo? To je extrémně málo. Ale vzhledem takže... na ten herný prejav a tak. Ne, jasně, to je špatný, to je špatný. To je určitě jako špatný, ale není to žádná tragédie. My si můžeme, kámo, za 6 zápasů si můžeme říct, že ztrácí 4 body. Chápeš? Mm-hmm. Nebo i mín třeba. Víš, takže za mě... Nevím, pohoda. Za mě to není jako... No ne pohoda, určitě to není pozitivní, ale zároveň to není jako v takovém hrotu, v jakým se to... Například United. No třeba, tak to jako je, to je úplně jako mimo, jsou prostě třeba 8, že jo? Mm-hmm. A ztrácí jako na titul kolik, ve 20 bodů třeba? Zjistíme za chvíločku. No, víš, že to je podle mě to, co je mimo. Mm-hmm. OK. Protože objevují se ty hlasy už aj fanoušikov, že prostě Xavi nás nikdy neposouvá, nic se vlastně neděje. Ale zase na druhou stranu, prostě ambice United a Barcelony jsou prostě jiný jako reální. Se podíváš na posledních 10 let, tak Barca toho spoustu vyhrála. United nevyhráli nic, co někoho zajímá reálně. Jo. Vyhráli nějaký ty nepotřebný poháry, které jsou ve finále každému stejně jedno. Mm-hmm. Jaký FA Cup, FL Cup a Evropská liga. No, super, gratuluju. Ale reálně to nikoho nezajímá, ani nevíme, kde jsme vyhráli. Kdyby jsme vyhráli ligu, tak přesně víme rok. Kdyby jsme vyhráli ligu mistrů, tak víme rok. Ty vyhraješ nějaký jako FA Cup, Evropskou ligu, je ti to vlastně jedno, jako řekneš, tak mám nějaký pohár, no. Ale není to to, kvůli čemu budeš tu sezonu hodnotit tak úspěšnou. Kdybys vyhrál ligu, sezona je úspěšná. Kdybys vyhrál ligu mistrů, sezona je úspěšná. Mm. Když vyhraješ Evropskou ligu, řekneš, tak trofej, aspoň když ta sezona byla úplně hovno, tak máme aspoň nějaký pohár. A samozřejmě závisí možno od toho předošlého roku, hej, lebo no, Evropská liga vie byť dobrá, ak si bol v minulom roku niekde 12. Potom vyhráš Európsku ligu a posunie sa tej tabulky a plus vyhráš Európsku ligu, tak je to nejaký progres, môže toho taký pozitívne. Mm-hmm. OK. Ja som taký, že aby som to ja nejako zhodnotil, že tiež mi to príde zatiaľ akože zbytočné tu hovoriť o jeho výhadzove, ale určite je dobré o tom aspoň nejako premýšľať, respektíve diskutovať o tom, lebo skutočne na to, aký, spomenite si, keď ho angažovali Xaviho, aký tam bol obrovský hype a všetko, a teraz proste vidíme, že ten progres proste nenastáva a to mužstvo stagnuje, výrazne stagnuje. A to minuloročné zlepšenie síce bolo, ale teraz sa môžeme pýtať, či to minuloročné zlepšenie nebolo práve vďaka tým veľkým posilám, ktoré tam boli, však viete, finančná páka 1, finančná páka 2, a že aký tam bol reálny prínos tej Xaviho osoby. Toto je tiež zásadná otázka, pretože zlepšiť Barcelonu, tú, ktorú mal Koeman s Braithwaiteom, Lukeom de Jongom a podobnými, a potom dostať tých hráčov, ktorých dostal Xavi, ako je Rafinha, OK, Koundé teraz kritizovaný, ale Koundé a tak ďalej, to na to nemusíš byť nejaký mák alebo expert, aby si takúto Barcelonu zlepšil. Takže... Na druhou stranu, když sme to srovnávali z United, tak tam prišla raketa hráčov s nesoupomnú, že jo? To je tiež pravda. To je tiež pravda. A za väčší peníze. To je dobrý point, taktiež.
To by bola nejako Barcelona a ten španielský superpohár, tak by som chcel ešte možno, budeme to riešiť teda v tom podcaste o Reále Madrid, ale chcel by som fakt ešte raz pochváliť ten Real Madrid, že ako tak profesorsky zvládli, že dva rýchle góly a potom sa vôbec nezjašili, krásne to zavreli, protiútoky a bolo vystarané, takže pozdravie, gratulácie Realu Madrid. No ale poďme už na nejaké také, že takú jednu najväčšiu asi prestupovú stále špekuláciu, ktorá sa teda objavila na internete behom včerajška lomka dneška. A to je Karim Benzema. Mm-hmm. Neviem, či si to zachytil, ale Karim Benzema teda neodcestoval na tréningový kemp do Dubaja. Údajne tam koncom roka 2023 vynechal nejaké 3 tréningy v Jeddahu s tým, že vlastne tam boli ešte nejaké ďalšie nejaké eventy, ktoré vynechal. No a hovorí sa o tom, že aj v tom novom kalendárnom roku taktiež niečo vynechal už. Čo sa samozrejme nepáči novému manažérovi Itihadu Gallardovi. Ja len tak doplním, že iste viete, že Nuna Espirita Santa vyhodili práve kvôli tomu konfliktu, ktorý mal s Benzemom. A vyzerá tak, že Benzema na to akože kvalitne kašle. Samozrejme, nevieme, aká je pravda, pretože tých zdrojov takých kvalitných zo Saudskej Arábie teda nie je až tak ich veľa a neprichádzajú vždycky úplne že relevantné informácie, ale čerpáme z toho, čo máme. No a vlastne včera Matt Law, ktorého teda radíme v rámci Chelsea veľmi vysoko, napísal, že Chelsea zvažuje možnosť krátkodobého hosťovania zo Saudskej Arábie práve v podobe buď Firmina alebo Karima Benzemu. Priznám sa, Firmina, tam asi sa zhodneme, že nevieme, či zrovna toto je hráč, ktorý by nejako výrazne prospel Chelsea. Uh-huh. Mne ten osobne ten Benzema príde ako taký zaujímavejší artikel. Určite, ale kľudne možno k tomu Firminovi a potom to ešte nejako ďalej rozvediem. Tak čo povieš, keď ti prvé poviem, že Benzema, Chelsea, krátkodobé riešenie, neviem, v januári. Dáva zmysel, jako nedáva? Jako krátkodobý řešení to z pohledu Chelsea samozřejmě dává smysl. Otázka, dává ti tohle smysl ze strany, nebo proč by ty Saudi ho pouštěli? No jedině kvůli tomu, že tam prostě zjavně nechce být a kašle na to. Čeho tam budu držet na sílu? Ne, to ne, ale tak jako když už jakoby do ní investovali nějaký peníze. No akože tak investovali do něho hodně vela. No právě. Keď si vezmeš tak podpisový bonus a nejaký ten plat za ten kalendárny rok, ak sa nemýlim, Benzema tam má stovku a stovku v bonusoch. Uh-huh. Takže určite už nejakých 50 miliónov ich stál ten Benzema za toho pol roka. Takže si říkám, proč by ho měli pouštět, to je stejný jako Henderson, víš, který třeba přišel za 20 miliónov do toho. A teďka jako on chce odejít, ale tam v životě za ní žádný klub 20 miliónov nezaplatí. Absolutně no chance. Absolutně no chance. Benzema takže myslím, že tam zadarmo, by to mohlo? Já si myslím, jako, že jako mohlo by to samozřejmě na tomhle jako stroskotat, protože nemyslím si, že Saudi mají problémy s penězma. A nemyslím si, že oni se řeknou, tyhle Benzema nás tady sice půl roku pojebává, ale my ho prostě pustíme, protože nechceme mu dávat ještě víc peněz. Na druhé straně, ale ten output, který od něho chceli, já nevím, nějaké výkony a marketing, no jak to potom působí na tú celú Saudsko-Arabskú ligu, keď ti hráč proste nechodí na tréningy a teda nemáme to potvrdené samozrejme, ale môžeme z toho niečo aj vyčítať, že asi tam nie je veľmi šťastný, keď týpek nechodí na tréningy a jedného manažéra už tam mať vykopol, vieš, asi no, to jasný. Bude o niečom svedčať a zase tež takého hráča v týme. Ne, ako nechceš, ale myslím si, že tohle by mělo byť ako poučení pro Saudy v tom, že si další hráči, ktorí budú přestupovať, tak mít tam prostě tohle už zakomponovaný ve smlouvě. Prostě víš, že nepřijdeš na trénink a brutální pokuta. Tak nějaké hrubé porušení tam možno budou, no, těžko povedat. No jasně, ale otázka, v jaký to je výši. Víš, že když máš plat 100 milionů a dostaneš 10 000 pokutu, jak tě to nezajímá. Mm-hmm. A pokud by ta pokuta byla, prostě když to přehrotím, že bez udání jako důvodu nebo bez ověřeného důvodu, který klub schválí, je pokuta za to, že nepřijdeš milion, tak už to rozmyslíš. Mm-hmm. Samozřejmě je to přehnaný, ale zároveň ty jejich platy jsou přehnaný. A já prostě jsem jako zastánce toho, že máš nějaký problém, tak ho nějakým způsobem vyřeš a najdi jako prostě řešení na to. A to řešení podle mě je dávat, pokud oni mají problémy s tím, že třeba ten Benzema
tady nebyl i na nějakých marketingových akcích, no tak prostě se mu strhnou bonusy a budou tam brutální pokuty. Takový, za který se jim to ani nevyplatí tam nejít. Mm-hmm. Takže to je podle mě jak řešení. No. Mm-hmm. Aby jsme dále teda pokračovali v té Chelsea, tak ono ty špekulácie se objevily právě potom, čo se teda začíná tak jakože, my to nahráme v pondělok, vy je to na YouTube v středu, je dosť možné, že už nejaké bližšie informácie k zraneniu Nkunku a máme. To je to podstatné, o čom sa rozpráva. Aj samotný Fabrizio Romano teda napísal, že mám dôležitý bod k Chelsea, ktorá je spojovaná s príchodom hrotového útočníka. Ako som už niekoľkokrát povedal, zatiaľ si nie som vedomý ničoho, čo by nejakým výrazným spôsobom pokročilo pri tých jednaniach s nejakým útočníkom. Uvidíme, čo sa stane ďalší týždeň, čiže tento. Ale zatiaľ nič nehrozí ani sa neblíži, pretože Chelsea stále čaká na presný popis posledného zranenia Nkunkua a potom sa rozhodne, ako bude postupovať ďalej v závislosti od toho, ako vážne bude to zranenie, áno. Samotný Pochettino sa o zranení Nkunkua vyjadril, že v najbližších dňoch sa dozvieme viacej, ako vážne je to zranenie. Proto som vám taktiež povedal, že mám trochu obavy. Stále totiž nemám informácie, či bude chýbať pár dňov, alebo to bude niečo vážnejšie. Podľa tých posledných informácií on by mal mať zánet kyčle, neviem, ako sa to teda povie po slovensky, zápal kyčle, neviem, čo to je. Tak som to nejako našiel, nejakého tam asi svalu, alebo ja neviem čoho. No a to by nám nejako dávalo takú tú nádej, že ten útočník teda fakt mohol prísť, pretože Nkunku je hráč, od ktorého sme očakávali proste tie góly, tú produktivitu. A ako náhle sa o ňo Chelsea nebude môcť oprieť, ja som niekde čítal také tie pesimistické predikcie, že 3 mesiace, 4 mesiace. Okay. Tak to by bol celkom prúser pre Chelsea. Totálno, to by bol celý rok out. Teba. No, a ten Karim Benzema by potom dával nejako akože zmysel. Podľa mňa osobne by dával zmysel aj v prípade, ak by Nkunku bol fit. To je môj názor. Za mňa jednoznačne. Ale mám tu také potom otázky, ktoré podľa mňa sa celkom tak dobre núkajú. Že OK, budeme tak čisto, poviem to tak, rozoberať, že OK, Benzema. Ty si už začal tú tému, že prečo by ho púšťali, napríklad na to hosťovanie, o ktorom teda písal ten reporter Law, ale to by bolo hosťovanie. Chelsea musela platiť raketu peniazy za ten plat, ktorý tam má Benzema a tak ďalej a tak ďalej. V prípade, ak by šlo o nejaký, dajme tomu, že prestup, tak ako zmluvu by podľa teba akceptoval Benzema? Nemyslím platovo, ale myslím dlžkovo. Mě by jako Benzema dával smysl pouze na půlroční hostování. Cokoliv jiného by zaměřil. V případě Chelsea. No jasně, v případě jakýhokoliv top klubu. Mm-hmm. No a keby ten, toto samozřejmě víš, to je také, že poročné hostování, dává to potom smysl pro ty saudsko-arabské týmy? Asi velmi ne. No jasně, že ne. A keby měl pracovat s tým, že Benzema chce odísť, tak byť on, asi půlroční kontrakt nepodpíšeš, či? No jasně, že nepodepíšeš půlroční kontrakt, no. Podepíšeš třeba na rok a půl, možná už jo, no. No. A to nevím, kámo, už za mě by dostal ti dává smysl pro tu Chelsea? Nedává, protože by dostal úplně přehrocený plat. No, dostal. Je mi jasný, že by se v životě nevyrovnalo tomu, co má u Saudu, to je jasný. Ale dostal by, kámo, přehrocený plat i na poměr jako Premier League. Že i kdyby šel z Realu, tak by dostal prostě přehrocený plat. Že to není týpek, co ti bude hrát za 150 tisíc týdně. Chápeš? 150 tisíc týdně měl někdy, když mu bylo 18, podle mě. Chápeš? No, 20. Takže myslíš, úplně, že ty prestrelené platové podmínky, které dostal v Saudské Arábii, můžou robit výrazné problémy? Nemyslím si ani, že, nebo částečně jo, ale primárně ty podmínky by byly přestřelené, i kdyby tam nešel. Když už v Reálu dostával raketu. No jasné. Já samozřejmě zasloužím, že hrál skvěle, jo, ale jakože už v Reálu dostával raketu. Mm-hmm. Víš, jakože, nevím, mě ten přestup třeba jako úplně smysl nedává. A na druhou stranu, kámo, nevíš, prostě viděli jsme u Ronalda, že prostě jasně ono to nevyšlo nakonec v United, ale přišel a automaticky okamžitě dával góly. A ty góly jakoby nebýt toho, že jsme útočníka chtěli, aby presoval, napadal a tak, tak by ty góly za mě dával doteď. Jo. A kdo ví, třeba to s Benzemou může být podobný. Ale prípadá ti taká nelogicky, že to poročná hostěvačka teda.
Jo, tak půlroční hostování mi dává jako smysl ze stránky klubu úplně jednoznačně, protože to tady zalepíš na půl roku. Na druhou stranu víš, že kupujou tady prostě samý 18, 19, 20 letý kluky a teď tam nakoupíš hráče. Já neříkám, že mu zase musí být 20 tomu útočníkovi. Ale podle mě by to útočníkovi mělo být aspoň, že tam vydrží aspoň 3-4 roky. Chápeš, když to bude někdo, komu je 28, 29, tak neřeknu nic. Že úplně v klidu může hrát 3, 4 nebo 5 let na to úrovni. Ale budeš tam brát 35-letýho Benzemu? Že víš, že stejně příští rok nevyhrajou titul. Už má 36. Dokonce. Víš, tak co je jakoby ten point toho? Mně ten point dává jenom to, že teďka jsou úplně mimo a potřebuju krátkodobě to nějak vyřešit. No, to jsem se právě chtěl potom aj opýtat, že aktuálně teda Chelsea ztráce na 6. místo vlastně nějakých, jak se nemýlím, 3 body, áno, na 6. miesto. Myslím, že na 5. Tottenham to už je tých bodov až 9, povedzme. Že vlastne, aj keby prišiel ten Benzema, dajme tomu, že budeme si radiť tým, čo napísal reportér, že polročné hosťovanie. Takže vlastne, čo by tým, akože, bol by tu pol roka, a čo by s ním vlastne Chelsea mohla maximálne dosiahnuť, ak by to vyšlo? Či by to vlastne reálne aj stálo za to? Pretože aktuálne si 9 bodov nie je vo vodách 5. až 9. miesta možno nejako veľa, ale stále je to už nejaký proste pomerne veľký rozostup. A toto Tottenham fakt prežil obdobie extrémne náročné, plné zranení kľúčových hráčov. Takže je šanca, že opäť sa vráte na tú vlnu, že budú opäť získavať raketu bodov. Že vlastne, čo by bol ten vrchol, ktorý by oni Chelsea mohla dosiahnuť? 6. miesto? A čo bude 6. miesto? Akože nejaká európska liga, keď sa to poposúva? Alebo... Nic ve finále, no. Akože ve finále nic, no. Za mňa by ako mnohem väčší smysl dávalo proste radšej kúpiť nejakého fakt top útočníka v lete a zaplatiť za ní raketu, pretože ty, když si vezmeš, rozpočítáš ten plat, tak ty ve finále z toho Benzemu dáš proste ranec. No dáš. Pretože taký Osimhen podľa mňa nebude mít plat ako Benzema. Nebo nebude chtít takovej plat. Asi nie, no. Víš, takže ty, i když si máš 18, tak zaplatíš raketu za přestup, ale něco ušetříš oproti tomu Benzemovi na platu, plus ti tady může hrát jako několik let a furt máš potenciál, že ho teoreticky můžeš i prodat prostě. Což samozřejmě v ideální případě Chelsea nebude chtít a bude chtít, aby tam prostě byl 5-6 let, že jo, a pak si skončil kariéru, ale čistě teoreticky, když prostě bude hrát, já nevím, průměrně, tak ho prostě můžeš prodat, jako Lukaka se to nakonec nestalo, ale víš, že jako je očekávání, že ho prodají ve finále, chápeš? A pýtam se ještě možná jinak, že myslíš, že kdyby tam ten Benzema v té Chelsea bol, že by Chelsea mohla atakovat například to 5. místo, Tottenhamu například, alebo, protože je tam šance, že aj to 5. místo bude garantovat Ligu majstrov, že myslíš, že toto by mohlo být to, co by oni chceli, že OK, vezme toho Benzemu, pracujeme s tím poročným hostovaním, které se uvádza, kvůli tomu, že si myslíme, alebo veríme, že právě s ním můžeme uhrát to 5. místo a tu Ligu majstrov. Že myslíš, toto je reálný cíl s Benzemom? No, lebo ak áno, tak potom to dává smysl. No jasně, jako reálný to za mě není, je samozřejmě dává smysl to chtít. Za mě je možný, aby se to stalo, nevěřím tomu, že se to stane. Nevěřím tomu, že Chelsea dá top 5 vůbec. A, ale to samozřejmě se může jako stát. Víš, jako, že za mě by zase byla blbost s tím jít, že stejně jsme v píči, jak to nebudeme řešit. Chápeš? Za mě dává smysl to jít řešit a minimálně to zkusit. Ne, že za to nic nedáš, zaplatíš za to samozřejmě něco, ale je to cíl, který jako je možný. No a potom teoreticky to dává ten smysl už. Lebo keby tu byla vymyslet za mě Chelsea... to extrémně složitý, ale možný. Při schodě okolností a musíš mít i dost. Přitom, že Benzema bude pálit například a jo, tak dále. Jo, jo. Ale v momentě, kdy prostě Benzema ti dá za půl roku 15 gólů, tak je to hodně reálný, že se dostanou do té pětky. No, tak 15 by nedal samozřejmě, ale já chápem ten point, který chceš povedat. A mohl by jakoby ve finále, chápeš, víš, jakože jasně, že je to extrémně moc, ale jakoby chápeš. Takže potom, lebo já jsem se právě toto nad tím zamýšlel, že OK, priviez ho, ale vlastně, že čo od toho reálně jakože chceš, aby jsme dosiahli 7. místo, že se posuneme o 2 místa v tabulce, víš, jako to... A ono to je prostě složitý, protože tebe nejde jenom o tvoje výkony, ty ještě musíš počítat s tím, že ty kluby před tebou nebudou fungovat. To znamená Newcastle, United, Tottenham, že těmhle klubům se prostě nebude dařit. A všem třem se nebude dařit. A pak ještě tobě se musí extrémně dařit. A až díky tomu budeš pátý. To je prostě jako taky halus, no. Jasné. Ale asi stejně jako shodněme, že kdyby my se drželi toho poročného hostování, tak ten útok na tu top 5 zo zálohy, jak se hovorí,
s Benzemom by mohol byť reálny. Možný. V tomto prípade by to bolo celkom také, že zaujímavé. Ja som potom ešte tak rozmýšľal, že čo Benzema a potom iné týmy, ktoré hľadajú útočníkov, tak priznám sa, ostal som iba v rámci Premier League. A to je samozrejme Arsenal, ktorý by teda toho Benzemu mohol chcieť práve kvôli tomu, že chcú bojovať o titul. Mm-hmm. Stále je to reálne. A potom Manchester United, ktorý chce bojovať o to 5. miesto. A podobne ako Chelsea. Mm-hmm. Že toto sú ešte destinácie, ktoré by mohli byť pre... alebo ktoré by mohli uvažovať o Benzemovi ako o nejakom riešení. Ja som sa na tom zamyslel skrz United práve kvôli tomu, čo som vravel. Benzema mi nikdy nenapadol, že by mohol byť dostupný. Ale že ja som vravel, že investovali sa veľké prachy do toho Højlunda, že potrebuje proste čas. A ja viem, že mu by ten Benzema zobral tie minúty, ale proste bol by tu pol roka. Rok a pol maximálne. Chápeš? A ukázalo by sa ten rok a pol, či ten Højlund je tá 70 miliónová investícia, ktorá nám prinesie góly a mal by vedľa seba v úvodzovkách toho Cavaniho. Vieš, toho hráča, ktorý by, na ktorého by sa možno vedeli viacej spoľahnúť. Ale by určite, mu to stále nešlo. Jo, mne by to jako jednoznačne dávalo smysl z pohľadu United. A z Arsenalu? Jako z pohledu United by mi to dávalo smysl i na rok a půl, protože tam je rozdíl, že už mají toho mladého útočníka, který mu jakoby věří. Mm-hmm. Z pohledu Chelsea ne, protože tam mě dává mnohem větší smysl koupit Osimhena, například. Z pohledu United by mi nedávalo smysl koupit Osimhena, víš, jakože... No, to je jasné. Takže jako z pohledu United, že tam je ta situace trošku jiná vzhledem k tomu, kdo tam je vlastně je, že tam je ten Højlund, kterýmu já osobně jakoby věřím. A už nějaký náznaky jakoby ukázal, ale vidíme, že to jako není prostě hotový hráč. No a prostě ten Benzema jako na ten rok a půl s tím, že by se jakoby točili, tak to je jako samozřejmě zajímavá možnost. No, z pohledu Arsenálu... Dám to podle mě jako, že těžíte. Jako asi jo, no, akorát já nevím, jestli jako já věřím Benzemovi na level Chelsea United. Protože to je, že tady bojuješ o 5. místo, 4. možná. 5. spíš. 5. spíš. Ale jako... Nevím, jestli Benzema je úplně furt level toho, že ti vyhraje Premier League. Já si nemyslím, že kdyby Benzema šel do Arsenalu, že Arsenal ten titul vyhraje. Já si to stejně nemyslím. Ale ty šance zvýšily, znížily by se? Protože... Jako, určitě by se o trochu zvýšily, ale... Jako určitě by se zvýšily. No, že já nevím, v jaký formě prostě ten Benzema je a... Víš, že tady už nebudeš soupeřit prostě s Richarlisonem, aby zdával víc gólu jak Richarlison. Ale ne, Richarlison jich dal asi 6 alebo 7 už v této sezóně, čo je viac ako asi všetci hráči United. Ale ako ja chápem point, ale... Ne, ale chápeš, víš level jako toho hráče, Solanke jich má 14, jo. Ale... Také mi sa 100 milionový útočník ďalší, no. Přesně, už to říkal Eddie Howe, že na útočníky levelu Solankeho nemají peníze, velmi cení. A, no ale každopádně víš, že tady by si soupeřil s hráčima jako je Haaland, Salah a tak. A já nevím, já vím, že Benzemovi to v tom Reálu střílelo, ale je to ten týpek, který ti dokáže dát 30 gólů za rok v 36 letech v Premier League? Já si to nemyslím. Takže já, jako takhle, určitě bych neřekl, že je to fail. Jako, hele, proč ho neskusit na půl roku do Arsenalu, proč to neskusit? Ale myslím si, že by dávalo větší smysl Chelsea nebo United, no, že... To je, protože to je za mě o level níž oba ty týmy. Lebo já pracujem právě s tým, že v souvislosti s Arsenalom se objavují špekulácie, že Arsenal toho útočníka chce. Mm-hmm. A objavili se také bulvárnější zprávy, že boli by ochotní možno ísť po, aj po hráčoch, jako například, nevím, Borja Majoral, či Borja Majoral, okay, zo španělské La Ligy. Vieš, a také ty jména toho pre mňa druhého rangu, možno to jsou jména, které jsou na úrovni právě Nketiah, vieš. Právě to vůbec nechápu, protože no, taky obrali. Jako. No, ale toto se reálně jakože objavilo aj na serióznějších, jako, nepísa to Fabricio zrovna, ale se to v relevantných zdroch objavilo. Hmm. A to mi príde také, že ty vole ten tým ani nevylepšíš. Prostě, že to máš fakt, vůbec, to si volíš nechat toho Nketiaha. Ale v případě Benzemu, strelecké schopnosti Karima a Jezusa? Ne, to je jednoznačně, to souhlasím. No. A ještě na půl roku to jakoby dává smysl, no, jako, že minimálně to zkusit. Já bych tomu stejně nevěřil, že ten titul vyhrál, ale dávalo by smysl to zkusit, no. Já si to těž myslím, že by to dávalo smysl. Jako třeba na rok a půl už bych do toho nešel, protože zase očekávám, že Arsenal by podle mě, to by měla být priorita pro Arsenal útočník v létě a tam si myslím, že by měl přijít top hráč.
Mm-hmm. V nějakom dobrom věku předpokládám, že pověš. No jasně, přesně tak. No. Takže jako nějaký dlouhodobý řešení, než mu bude 16, ale prostě dlouhodobý řešení, který už teď je top. Mm-hmm. A ale pro mě ty by jako... si byl schopný aj do roku a půl. No to je jediný, protože oni už mají útočníka, který ho dlouhodobě chtějí, a to je Højlund. Okay. Jasně, v Chelsea můžou říct, že mají tam mladý útočníka, ale podle mě nikdo v Chelsea, většina fanoušků Chelsea nevěří, on by měl být jednička dlouhodobě. No, tak Jackson a hlavně Broja, tak Broja je úplně na odpis. No. A Jackson zatím, alespoň v mojich očích, vyzerá jako hráč, že může být velmi solidnou možnosťou jako nějaký striker číslo 2. Uh-huh. Ale že prostě ani tentokrát jsme nového Drogbu nenašli. Uh-huh. Jo, a přitom u toho Højlunda podle mě jako většina fanoušků United se shodne v tom, že jako mu věří dlouhodobě, že on bude jakoby ta jednička. No. Uh-huh. Otázka, či to není trošku zaslepené, ale... No, může samozřejmě být. A stejně tak zaslepený může být, víš, že to, že věří někomu jakoby v Chelsea a ani tak mu jakoby nevěří, víš. Mm, no jasné, jasné. No ale v případě Chelsea, keď si vravil o tých 16-ročných klukoch, tak mi ešte nedá nespomenúť, že Chelsea je zdá sa najbližšie k podpisu Esteva Villiana, ktorého teda prezývajú Messiño, brazilský týpek, ktorý má teda, ak sa nemýlim, 16 rokov a má tam vykupnú klauzulu vo veku 60 miliónov. S tým, že Chelsea aj podľa Fabrizia na tom intenzívne pracuje. Zaujímajú sa o neho aj iné veľké týmy, Barcelona údajne, PSG, že som čítal, že fakt tá proste špička. Mm-hmm. Fanúšikovia Chelsea si to tak trošku trhali vlasy, že proste toto nie je 60 miliónov, ktorých oni potrebujú. Proste 16-ročný týpek. Ale ja už som toto týpkovi inak čítal ešte predtým, ako sa tieto špekulácie objavili na Twitteri a dosť sa hypoval. Ten hype asi nedosiahol zatiaľ level proste Endrika, ale proste prirovnávali ho tí skauti a tak na tom Twitteri, že toto je tá ďalšia veľká vec. Tak ako sa na to pozerá, že by proste, ak by teda Chelsea vyšla, že vlastne do 16-ročného kluka by tu išlo 60 miliónov a stále by to vlastne nebol ten útočník číslo 1, na ktorého možno peniaze samozrejme majú, my to nevieme, no, jasne. Ale chápeš, že sa tu zase rieši 60 miliónový týpek 16-ročný a nerieši sa možno prioritne práve nejaký útočník, ktorý by to fixoval možno práve teraz. Alebo v letě. Hmm. Jako takhle, já toho týpka jako neznám, že jo? Nevím, jak bude hrát. Každopádně, pokud v Brazílii jsou furt stejný pravidla, tak on stejně přijde až za 2 roky, až mu bude 18. Ano, ano, přesně tak. Ale biju se něho už teraz. Ne, jako to chápu, jakože to jako OK, ale jako o co jde, tak je to, že ty to prostě potřebuješ řešit teď, že jo, on klidně může přijít a může být brutální hráč a jednou si řekneš, ty krásu, on stál jenom 60, to se může stát, že nevíme, je mu prostě 16 a může skončit jako Vinicius, Rodrigo. Vinicius, anebo může skončit jako Freddy Adu. Ty nevíš prostě u těchto mladých klubů. Reinier. No, Reinier, no. Takže ty prostě jako reálně nevíš a potom je Chelsea není v pozici, kdy si něco takového může dovolit, že tady dát 60 milionů a čekat 2 roky, až týpek vole dodělá autoškolu a přijde. Mm-hmm. Na autě. No. Ale za mě, já to povím možná trošku jinak, že za mě, ak Chelsea teda je schopná v rámci finančnej fair play pracovat s tím, že jsou tam peniaze na toho ich hlavného útočníka, kterého chcú a mají šancu získat talent, o kterém se hovorí, že tento hráč ho má, tak zase by možno bylo tak blbé z takého strategického zmýšľania v boji o toho hráča nebyť. Pretože my sme to aj včera s chlapcami rozoberali práve po klasiku, že keď máš tých Brazílčanov, že ty môže byť taký, že no ja tu nedám 60 miliónov za 16-ročného týpka, ale potom zistí, že ty vole chce ho PSG, chce ho City, chce ho Real, chce ho Barca, tak asi ten týpek nie je len taký výmysel. A samozrejme, môže to dopadnúť typu Reinier, ale potom to môže dopadnúť typu Vinicius a ty vlastne zistí, že tak OK, že Reinier nevyšiel za 40, ale ten Viní za 60 tu je skoro najlepší hráč na svete. Jo. A toto je ten boj taký, že necháš si takého hráča utiec, ktorý má aj podľa ostatných proste potenciál byť raz možno najlepším na svete. A u tých Brazilců je super, že oni vyletí hrozne mladí, že jo? No. Že toto ja viem, že Chelsea musí riešiť proste problémy aktuálne,
Ale zase ona musí pozerať aj na tú budúcnosť toho klubu, proste nejaké strategické zmýšľanie. Ja viem, že zrovna Chelsea kúpila tých talentov XY, ale toto sa zdá byť proste ešte iný rang toho talentu. Že proste, no a nebyť tam, proste chceš, že byť ďalší talent brazilský mal Real Madrid alebo City? Nechceš asi, nie? Ne, ako ja s tým souhlasím, ale záleží, jak na to navážou v léči. Že pokud je to tak, že teďka kúpime hráče za 60 a potom tam máme, neviem, na útočníka máme třeba už jenom pade, tak to za mňa není to ovplyvní práve tento týpek, tak... Jo, jasne, a jasně, pokud to ovlivní on, tak to za mě není dobrý řešení, i kdyby byl jako fantastický, protože teď na něj budeš čekat 2 roky, pak Vinicius taky nebyl v první sezóně nejlepší, chápeš, to prostě ty mladí kluci potřebují trošku i času. Ale pokud je to tak, že i tak v létě přijde top útočník a ty prachy jsou navíc, tak let's go. Souhlasím, že musí být prostě navíc, ale no keď to tak vlastně... prišlo medzi tých fanúšikov, tak sa to začalo dosť tak riešiť, že pre pána Jana my dáme 60 miliónov za Messiňa, a ale my potrebujeme nášho Osimhena, vieš, alebo nášho neviem koho. Že... Riešme toto, neriešme proste 60 miliónov týpka v Brazílii, ktorý príde o 2 roky. A možno príde s roztrhaným ACL-kom. Napríklad. No jasne, jdeš tady do obrovského risku, když ho kúpaješ 2 roky predtým, než prídeš. Jo. Ty nevíš životospráva, ty nevíš, jak ho sežere hype. No. Ne, je hrozně moc. Ale zase ostatné týmy do toho risku idú, vieš, takže to si taký, no, že trošku ťa to tak hypuje, no. Pretože Reálu môžeme povedať, že OK, že traja hráči, že dvaja hráči z troch im vyšli z tej Brazílie, tí mladí. Uvidíme, čo Endrick, ale akože stále si môžeme povedať, že im to vychádza proste. Pretože OK, jedného Reiniera, OK, tak nevyšlo, ale Rodrigo a Vinicius, máme ten Vinicius. No, Vinicius je absolútny ako blázen, Rodrigo je taký ako OK. Jako určitě Rodrigo jako není fail, je to podle mě, Rodrigo je podle mě odpovídající jakoby cena, že si řekneš, OK, stál dost. Že nikdy ale... nevíhá za tu loptu, ale prostě je velmi dobrý. Tak, ale je velmi dobrý a za tu cenu by ho teď koupili podle mě. No jasné. Víš, že kdybys ho koupil za tu cenu teď, tak si řekneš, OK, jako trvalo to samozřejmě nějakou dobu, než se dostal na to level a tak, ale Vinicius je úplný odstřel a Reinier je zase jako úplně mimo, takže tak. No. Ale stále se to vypláca. No, jednoznačně, úplně jednoznačně. Takže... A za mě jako jsem zvědavý na to Endricka, ale jako co my jsme se koukali na nějaký jeho sestřihy a tak vypadá jako extrémně silný. No. Jakože, no. Já se na něj fakt mega těším, no. Že u Viniciusa ani Rodriga jsem žádný hype jako neměl vůbec. A nebo si kamu pak vem prostě Neymar do Barcelony, to už je samozřejmě deal, jo. Tak ale Neymar do Barcelony to byla fakt obrovská věc. No jasně, to je jakože... Ale kámo, to se ani Vinicius nechytal tím hypem, ne, ani to... Endrick se nechytal, nikto. Kámo, to nikdo, tak Neymar byl prostě jako... On prostě byl druhý Ronaldinho, jako reálně. To je jako... To prostě bylo neuvěřitelný, on měl neuvěřitelný potenciál, on to dojebal prostě svojí hlavou, že jo, protože... To, jak mu bylo daný fotbalově, tak málo mu bylo daný jakoby v jiných oblastech a prostě... Ty si právě vzpomínal, ne, že on aj v tom, ale... Abo někdo mi to jiný vravel. Že vlastne ten Neymar aj v tom dokumente, čo tam vyšiel, že on pôsobí tak akože strašne proste vyčilovaný týpek, čo si proste ťuká CS-ko, ale že vraj aj tá postava jeho otca tam bola taká dosť... Jo, ja som koukal akože, kámo, to bylo postavený tak, že on má marketingovou firmu. Kámo, to byl stůl, kde sedelo 20 lidí a ktorí sa mu starali o PR. Vážne, až tak? Jo. Ja som to nevidel, ten dokument nikdy, takže... Ale to byla banda retardů, ty vole. Jakože, kámo, stará se ti tým o PR a v tom filmu se starají víc o svoje PR, než o PR Neymara. Chápeš, že to... Kámo, já prostě teď tím, jak v tom pracuju, já vidím, co když, jak řekneš, co to má znamenat a co to vyvolá jakoby v lidech. Jo? Takže vidím víc, než jenom, že si řekneš, to bylo taky nevinný, jako nevinná věta jeho táty. A to nebyla, jako ta takovýchhle věcí, tam bylo spoustu, kdy on se víc staral o to, aby to vypadalo tak, že Neymar je neřízená střela a on chudák táta nemá ho jak zastavit. A to vzniklo z toho PR. Takže z toho PR Neymar vypadal prostě z toho dokumentu jako úplný retard. Jako. Aha. Víš, jakože za mě jako ty lidi, co se a hlavně jako ty kauzy a všechny tyhle věci, jakože jako extrémně špatný. Extrémně špatná práce s marketingem. Neymar prostě měl problém to, že prostě se mu do toho srali prostě rodiče, nebo konkrétně táta. A že měl prostě špatný lidi okolo sebe, protože já nevím, jako mohlo to být samozřejmě jako
mohl narazit ještě na někoho horšího, ale za mě, kdyby měl okolo sebe schopný lidi, který mu dají ten reality check, otázka je, jestli on ho dokáže přijmout, ale který mu dají ten jako reality check a mluví k němu napřímo, tak ten týpek je úplně jinde. Mm-hmm. Takže tak. No. Na mě ten táta působil extrémně sobecky a extrémně tak, že chtěl, aby ten dokument prostě vyzněl tak, že prostě on je jakoby ten dobrý a Neymar je ten, který mu to kazí všim. Mm-hmm. Tu jeho marketingovou práci. Někdy. No, takže jo, podívej, no, jakože je to, nemyslím si, že z toho jako každý úplně všimne, ale vůbec to na mě nepůsobilo dobře a tam prostě to je špatný. U těch Brazilců je to náročnější, oni jak jsou ještě nábožní a jak jsou navyklí na ty rodiny, tak prostě on podle mě za ním i přišel někdo jiný, kdo mu třeba dal ten reality check, jenomže on řekl, ty mě budeš chtít ojebat, tohle je můj táta, který mu věřím, chápeš? Tak jakože keby, že nikdo nepřišel za Neymarom, že já budu tvůj agent, tak to by mě šokovalo. No jasně, že to 100% někdo přišel, víš, ale jakože, ale tak agent je jedna věc, druhá věc je nějaký jako i PR a tyhle věci, jakože tam toho je prostě jako hodně, no a nevím, na mě to působilo jako fakt špatně, jakože to bylo úplně taky, že bych si řekl, ty krávo, jakože kdyby mě ten týpek dělal PR, tak ho vyhodím po týdnu. Mm. Za mě úplně neschopnej. Na PR, nevím, samozřejmě může být schopný na jiný věci, ale jakože čo, jakože... Můžeme se to tak ještě porozprávat. Já už je to dlouho, co jsem to viděl. Víš, jakože já už to nepamatuju úplně jako přesně. Ale že urobili zlý obraz o Neymarovi prostě. Jo, mně se to prostě jako nelíbilo. Za mě dokument má vypadat tak, že ten člověk je jakoby skoro dokonalej. Víš, že dokument má být trochu jako přikrášlený. Má, to myslím, že právě chlapci rozprávali o Beckhamu. Právě, že chlapci rozprávali, myslím, o Beckhamovi, že je tam vykreslený jako totální král. Já jsem se Beckhama taktěž neviděl, přiznám se. Jo. A je to tak. Je to tak? No je to tak a je to dokonalý dokument, je to kámo tak, jak si chceš Beckhama pamatovat. Podívej se na seriál o Neymarovi a budeš si ho pamatovat jak prostě 15-letýho kokota, který chodí kalit. Mm-hmm. Beckhama si budeš pamatovat, kámo, i z těch kaus, kámo, ze všech těch kaus. Oni to tam krásně vykreslili, krásně z toho vybrousili, to je vidět, že s ním pracují schopní lidi. Mm-hmm. S Neymarem prostě pracuje rodina. To je kámo, jak kdybych já hledal prostě, víš, že natáčím prostě vole na YouTube, a jak bych si řekl, ty vole, potřebuji mít úplně brutální sestříhaný videa, tak třeba naučím mýho tátu stříhat. A moje ségra bude, ty vole, dělat marketing tomu a bude to promovat na sockách. Chápeš? Chápem. Prostě nedává vůbec žádný smysl, ale ty Brazilci jsou prostě jinak nastavený, no. A nebo obecně ty jižanský státy a tak. A u Beckhama bylo vidět, že, nebo obecně je vidět ve všem, jako co dělá, že on dělá se schopnýma lidma. A dokáže si vybrat. A to je prostě jako extrémní skill tohle mít. No. A to Neymar v žádným případě nemá. Jako já fakt si myslím, kámo, obrovský jako talent. A i tak měl brutální kariéru. Teď má i v repre víc gólů jak Pelé, ty vole. Takže on je i tak úplný magor. Ale za mě ta kariéra... On podle mě mohl... On byl jediný z těch hráčů všech, co tady byli, co mohli dosáhnout ten level Messi, Ronaldo. Podle mě. A jednu chvíli toho fakt nebyl daleko. Ale, tak myslím, že má dvě druhé místo zlaté loptě. Alebo něče také, ale ten level prostě nedosáhl. No. Ani možno v jedné sezóně se přiblížil trošičku, ale dlouhodobo ani zdaleka nemůžeme o tom rozprávat. No. A já si myslím, že ten táta je jenom nějaký vrchol ledovce, že? Okolo sebe budeme ještě další lidi, který právě ho stahují na ty party a na tyhle věci a tak, víš, a to je prostě rozdíl, že třeba jeden můj kamarád měl prostě zápas a on prostě nepil, že jo, celou dobu prostě nechodil na party, nejedl špatný jídlo, že fakt se na to připravoval a kámo, já si nedovedu představit, že bych se ho dovolil zeptat, jestli půjdeme na drink, nebo jestli půjdeme do fast foodu. Do Belmonda. No, do Belmonda, nebo obecně na cokoliv, co by ho jako vyvedlo z toho jeho cíle. Protože vole chci pro své kámoše to nejlepší, že jo. No, ale oni podle mě, a to stejný vím, že oni dělají, jakoby, moji kámoši, jakoby to stejný zase, jakoby, že pro mě, víš co. A vůbec si nedovedu, a teď versus to zrcadlo, jakože ne Neymar, a tak já jsem kámo přesvědčený, že to je taky, že jo, půjď tady na party, protože oni se tam budou ukazovat s ním, oni tam půjdou s ním a kámo automaticky budou všechny lidi budou zajímat i oni, i ty lidi, co jsou okolo něj, protože tam přišli s Neymarem, že jo. Chápeš? A to je podle mě ten, protože
nevěřím tomu, že je to tak, že Neymar by si řekl, ty vole, přemluval všechny svoje kámoše, že hej, pojďte kalit. A oni mu říkali, ne, nechoď, musíš makat, ať seš nejlepší. Ale určitě, víš, zase na druhé straně, keď, já nevím, já tak preberem takých těch dětských čias, tak tam se tiež tak rozoberalo, že no, kamaráti ma donútili, alebo, a to je také dosť lacné, vieš, že proste ty si vždycky môžeš povedať, že nie, ale chápem. No jasne, že si môžeš ale říct, chápem, že ti ťahajú nižšie, alebo tak, ja tomu rozumiem, jo? Ale vždycky na tom máš aj ty ten svoj podiel viny, lebo to nemôžeš zvaliť na tých kamošov, hej, že proste... Jednoznačne, že máš na tom svoj podiel viny, ale je to o tom jít tomu jakoby no jasné, naproti. Prostě kočom, dám ti další příklad, já jsem ti říkal s tímto, jo, a prostě druhý příklad je třeba s tím, že kámo, vem si, že já 3/4 roku zpátky jsem měl o 13 kilo třeba navíc, jo, a byl jsem jakože dost dvoje vykynutý. Casemiro. No a přesně, Casemiro, vole, v předsezonní příprave. No a já bych v životě nezačal chodit na tréninky, protože jsem byl prostě línej zmrt. A začal jsem chodit kvůli tomu, že do mě jebali kámoši, který mě několikrát domluvali trénink a domluvali mi trenéra a tak. A kámo, asi 3x jsem je poslal do píči a po 4. říkám, dobrý, tak tam půjdu. No a teď tam jako vole chodím 3/4 roku a cítím se extrémně dobře, ale je to o tom, jaký máš prostě okolí okolo sebe, že jo? No jasné. Chápeš, že jim to taky mohlo být jedno. Chápeš, to pro ně nebylo nějak jako podstatný, to jestli já se, chápeš, jestli já budu chodit vole se hýbat nebo ne, jim to ve finále může být jedno. A stejně tak jako u toho, víš, že u toho Neymara prostě. Mm-hmm. Za mě to okolí fakt dělá hrozně moc, no. Určitě ano, já jen to tak chtěl ukončit, že prostě, aby to neoznělo takým tím štýlom, že prostě přijdeš 15 rokov domů prostě nadrbaný, a se ke spýtal roky, že čo si robil a povieš, že kamaráti ma donútili, že to je také. No, je jasné, no je jasný. Oni do mňa liali alkohol, ja som nechcel. No, ale víš, v pozici prostě Neymara, tak by si směl hledat lidi, kteří takýhle věci prostě nedělají. No jasné, prostě musíš mít kamaráta Ronalda a ne Sancha. No, jako jo, víš, někoho prostě, kdo tě jako motivuje, někoho, kdo tě jako posune dál, no. No, jasně. A nebo ví, že jeho kamarád může být prostě nějaký trenér ve fitku, chápeš? Víš, no, obecně prostě někoho s podobným jako mindsetem a ne někoho, kdo bydlí v Barceloně kvůli tomu, že platíš obrovský barák, kde máš 20 svých kámošů z dětství. To on robil? No nevím, jestli 20, kámo, ale fakt spolu, jakože minimálně, jako byli tam prostě, bylo to tak, že on sebou vozil jakoby prostě kámoše. A oni jakoby, nevím, jestli to bylo v tom dokumentu přímo, já si to nepamatuju, že to bylo dlouho, ale vím, že to nějakým takovýmhle způsobem bylo, že prostě nějaký kamarády z dětství, že jim prostě dával prachy a oni s ním jako jezdili a tak a mám pocit, že snad i do té Paříže. Já teďka přímo nevím, jak to úplně bylo. No. Mm-hmm. Dobrá. Ale bylo to prostě jakože extrémně toxic a nelogický a prostě pro mě jako úplně jako absolutní nesmysl. No. Mm-hmm. Takže dostali jsme se od brazilského Messiňa až ku brazilskému Neymarovi. No a ideme teraz na Hero, kde budeme vlastně pokračovat v těch témách. Máme tam ty prestupy zrealizované, skoro zrealizované. Máme tam trošku Bayer Leverkusen, kde vlastně, nechcem být hnusný, ale můžeme oslavovat zranění Bonifacea, který sice by išel na AFCON, ale trošku to prospěje našim českým klukom v Leverkusene. No a... A tak no, prestupy, yes. Bayer Leverkusen, United, streamy na Hero, Luky, můžeš to nějak ukončit. Yes. Děkujem všem, kdo jste koukali, budem rádi, když se k nám připojíte na Hero. No a vidíme se s váma... Podcast o Reale. Tenhle týden, cože? Ano, že v podcastě o Reale. Yes, v podcastě o Reale, přesně tak, takže a na Hero, jak říkal Vilko, streamujeme tam zápasy, hrajeme tam manažera, všichni kromě Vilka... A tak, o dva dní je deadline. Já už to mám dohraný, jako už jsem to zdělal někdy na konci měsíce. Já jsem si teďka, kámo, začal za... Mám tu stejnou kariéru, okay. Jakoby v... Co tam, za koho to hrajem? Za Crystal Palace. Tak jenom jsem si dosimuloval tu druhou sezónu. A abych jako začínal prostě novou předsezónní přípravu. Nebo sorry, třetí sezonu. Tu prostě, která je ta nová teďka. Třetí sezonu jsem si jakoby dosimuloval jako off ten herní náš jakoby plán. A dosimuloval jsem to, abych to mohl dát za nějaký tým a dal jsem to za
Stockport City nebo Stockport Town, který začínají ve čtvrtý lize. Já jsem, oni teďka jakoby postoupili do třetí, takže jsem si je vzal. A tak si to jako ťukám za ně. Zatím tam nemám to za stolik odehranýho, protože mě trvalo snad 2 týdny, než jsem udělal vole přestupák. Protože tam nikoho neznám, že jo. No jasné. Takže si takhle ťukám ještě za Stockport, no tam ve třetí. Já rozmýšlím nad Boloňou alebo nad Lutonom, ale ten Crystal Palace už nezapněm. A proč? Jdi to hrem společně. Ne, já to nedávám psychicky. Ty jsi idiot. A proč jako Luton nebo Boloňa? Nevím, mě to prostě bavilo to, ten manažer v té prvej sezóně, ale v té druhé to absolutně nezvládám psychicky a dneska je najdepresivnější den v roku. Nebudem si to privolávat opět. Yes, až zítra začni. No, potom bych som na to mal 2 dny, dokým to dohrám, tak to asi nestihnem. Ale, tak to dohraješ později, je to jedno. Yes. Takže tak. Možno. Yes. Hype, Vlko, zpátky na manažera. Yes. Yes, potřebujeme Vlka zpátky. Tak jo, rušíme podcast, zítra Vlko může hrát. Yes. Yes, mějte se, ahoj. Čau tě. Tak my na 6. miesto pro mňa absolútne, ako ani pomysleť by sme nemali s tým, no. Čo hráme. Ako fakt, ja som každým zápasom, jak som to doteraz mal na saláme, ale ono to je spôsobené tým, že tam proste stále je ten hák. Vážne. Aha. Že ja začínam byť fakt alergický. Že proste... No, chápu. Už moja trpezlivosť na neho, už proste akože doteraz to bolo také, že no tak sme v prdeli, tak človek to pozerá, ako verí nejaké zlepšenie a ako tak som to, proste flagma štýl. Jo. Ale teraz už to, ja už sa vážne, a to je Luky úprimne, že keby tam bol Solskjaer a hráme toto pol roka, uh-huh. Vieš si zober, že my sme Solskjaera už vlastne v tej jeho prvej sezóne tam začal hrávať fakt, že zle, a už sme hovorili, už prosím hovorili, že tam Lingard behal na pravom krídle s Andreasom Pereirom, alebo vieš, a také tie veci, a už sme, ho reálne, svierý, kámo, a už sme ho reálne odvolávali. No. No a to mě úplně, vole, přijde, že z té doby je ten hák, že jo. Říká, hele, mám žádný krátký, vole, dlouhý, narvi to tam a vole, hele, a on kámo vytáhne jako se statistiku. Šivo, jsme sice dali jenom 30 gólů a Luton dal 35, ale koukejte, kolik na to potřebovali přihrávek, vole. Víš jak, my průměr přihrávka 4 přihrávky na gól a všichni ostatní, vole, 42. No. Mne to tiež tak príde, že síce Hazarda ja som zbožňoval, obdivoval, úplne proste to bol týpek v Premier League, že neuveriteľný, ale proste mne Salah príde, že vidíme to aj vlastne teraz v tom Liverpoole, síce oni tam akože vyhrali, otočili a tak, ale proste, kámo, ja neverím tomu, že niekedy niekto z tej štvorice Jota, Gakpo, Diaz a Nunes bude ťahať ofenzívu Liverpoolu.